Hledáte profesionálního partnera pro prodej své nemovitosti? Takového, který nechá vaši nemovitost zazářit ve světě realit? V Remax Deluxe jsme tu pro vás. Proč právě Deluxe? Protože vše vyřídíme za vás. Od první schůzky až po prodej tomu nejlepšímu klientovi za maximální hodnotu. Díky našemu úsilí a know-how dokážeme nemovitost prodat až o 17% dráž, než by se to podařilo vám. Jak to děláme? Každou nemovitost odborně posoudíme a odhadneme ideální prodejní cenu a strategii prodeje. Pro zvýšení hodnoty náš Deluxe tým nemovitost připraví na svůj den D, vše uklidíme, vyčistíme a zajistíme home staging. Díky profesionálním fotografiím a videoprohlídce necháme vaši nemovitost vyniknout z každého úhlu. Všechny prostory přeneseme do digitálního světa a připravíme 3D prohlídku pro potenciální kupující. Dáváme si záležet na tvorbě profesionálního inzerátu s podrobným popisem a informacemi, které prodávají. Naše exkluzivní nabídky jsou ty nejlepší na trhu a vaše bude také. Všechny prohlídky vyřídíme za vás. Vy si jen vyberete toho nejlepšího kupujícího. Neprodáváme prvnímu zájemci, ale tomu nejvhodnějšímu pro vás. Na závěr zařídíme všechny právní procesy a papírování tak, aby vše proběhlo bezpečně a vy jste se tak mohli těšit na bezstarostné předání nemovitosti. A tohle vše díky více než 45 letům zkušeností na realitním trhu. Nechte vaši nemovitost zazářit s Remax Deluxe.